ty vole. A co vidíš? Ona hází kelímky. Vajčerku to tak přeletělo. Tak přeletělo. Běž ven. Ne, teď se zvedneš a opustíš tuto třídu. Adam. Dáš jednu sebou dveře na sobě. Adam. Běž. Dělej. Běž, Karolíno. Já jsem se tě neptala, že se zvedneš. Jestli se ti to povede. Nepovede. Už mám prdel s tou dom. To slyšíš tady sama sebe. Jestli se ti to povede. Tak běž. A flak. Nejdeš to. Já se tě neptám. Buď se zaujíš rodičky a buď se vracovat fantastickým listě jako ostatní. A nebo když musíte venku. Tak si vidíš, jak to děláš. Otevřeš učebnici, teď ne, přede mnou. Nalezuj si správnou stranu učebnici. Ale dělej. Co? Já se tě neptám. No Já pak taky. Takže. Víte, ty to, ty oči mi to penete. Píčka. Ty vole. Davide! Hej, Ježek! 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 Ne, asi 10 minut už.